Dobrý den. V souvislosti s udělením státního občanství České republiky. Vážený pane tajemníku, dovolte mi, abych vám představila žadatele o udělení státního občanství, jejich žádost tam bylo ministerstvem vnitra vyhověno. Dnes to jsou. České státní orgány o udělení českého státního občanství. Poslední podmínkou k tomu, aby vám mohlo být uděleno, je složení státu občanského slibu. Nyní vám přečtu jeho znění. Slibuji na svou čest věrnost České republice. Slibuji, že budu dodržovat její ústavu a ostatní zákony České republiky. Slibuji. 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 Děkuji. Já také děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, tímto jste splnili veškeré podmínky, které český právní řád spojuje s nabytím státního občanství České republiky udělení. Nyní přistoupíme k podpisu zápisu o složení státu občanských slibů.
Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych já vám jménem úřadu městské části Praha 8 poblahopřála nabytí státního občanství České republiky v dělení. Nyní si na závěr tohoto slavnostního obřadu vyslechneme státní hymnu České republiky. Prosím přítomné, aby povstali. Děkuji vám. Prostor, než se vrátíme na matriku.